Takže zdar lidi, a dneska bez intra je jenom takový rychlý řádění a viděli co? Jako vydrajl. Intro. Netlesklo mi to. Znovu, takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího řádění. Minule to bylo v Saints Row 3, teďka je to MacPixel, děkuju za váš tip a jdeme na to. Dobře, jinak tohleto hru už tady mám podle poměrně dlouho, hrál jsem už pár chapterů tady v tom, ale... No a co? Prostě já bych si Endlessmo, ten jsem myslím ještě ani neskoušel, měl by nám to opakovat všechny ty mise. O, jasný, načurej do toho! Jinak, pokud by vás to nezaujímalo grafikou, nebo tak to je přesně to, co tato hra má udělat. Má vás asi zmást grafikou. Vždycky tady máte jen pár sekund na to, abyste zachránili sami sebe a nejlépe i svoje okolí. Kdo tuhle tu hru nezná, kdo ji zná, tak ji pravděpodobně viděl u Smusy. Dobře, co uděláme? Vezmeme lopatičku. Lopatičku a vyskočíme ven. Tak zmlátíme hada. Jo, to pomůže. Ne, to nám nepomohlo. Dobře, pokračujeme. Jsme v ponorce. Dobrá změna, vypadá to jako jedno velký torpédo. To jsem přesně chtěl říct. Ha, malý torpédo, velkým torpédo. OK, vezmeme torpédo, to udělá asi každý a dáme ho na kormidlo. Nebyl to dobrý nápad, dobře, ale pokračujeme, plujeme dál. Ha, další torpédo, jasně. Dobře, dobře, takže zaklapáme něco do počítače. Jdeme hrát Minecraft. Loading. Space Invaders. Kde? Zase nic. Proboha, další misi, já chci aspoň jednu dát. Šup, já už to nepamatuju, kdo to nehrál ani, nevím. Zopakoval bych slovo, nepamatuju. Vezmeme drink a hodíme ho do vody. Ne, tak ho hodíme do kruhu. Ne, tak ho hodíme na kotvu. Ne, tak ho, ne, ne, nepij to! Jej, vyhráli jsme, super, ani nevím jak. OK, kapíčko, zachráníme celou kafi sérii. No, tak se to vlastně neříká, že? Nevadí, dobře, takže zmlátíme pána. Vezmeme ho za krk. A nače, hezky uvázali jsme mašličku. No, úžasné, to nám fakt pomohlo, to je spíš čokoláda, tohle to ne. Dobře, nevadí. To je pravděpodobně výtah. Jo, dobře, vezmeme hasičák. A nastříkáme ho sem. Aha. Wow! A? Jo, vyhráli jsme dvakrát za sebou, bezváhejte, jak se krále, dobře, pokračujeme. To je slon, to je žirafa. Dostáváš jedničku ty tron. Vezmeme žirafu? Teda vezmeme injekci a dáme to žirafě. Ne? Ježiši. A ten je zachráněn? Třikrát za sebou, zachránili jsme zoologickou, úžasné. Tak rádi nevím, jak se to stalo. Dobře, nevadí, pokračujeme, tohle je takové obyčejné řádění. Nevím, jestli jsem to zmínil nebo ne, ale já už jsem tuhle to na začátek zkoušel natáčet navíckrát, takže po případě vám to řeknu znovu, když tak se to omlouvám. Dneska jsem nevěděl popravdě moc, jaký video vydat, takže jsem zkusil takhle improvizovat. Hrou, co jsem viděl a věděl jsem, jestli jste mi psali, že ji chcete, takže snad vám to nebude nějak moc vadit. No, když se vám to líbí, tak tam ten like dejte. Ten počítač, to zachrání celý svět. Ne, tak údajně ne. Ale určitě jsme nezabili ani jednoho polárního medvěda. Satí! Dobře, tak jo, teď jsme na pouti. To si trochu pamatuju. Chytíme ceduly? Ne. Chytíme vatu. A dáme jí balonku. A vyhráli jsme, protože ten clown měl tu bombu, to si pamatuju. Dobře, ale tohle už si nepamatuju. Nebo ano, to je ta slepice, to taky znám od Musy. Ježiš, vezmeme pařmena. Ne, vezmeme slepici a dáme ji na bombu. Jo. Vyhráli jsme? Já jsem až moc velký pařmen, proboha, jak jsem to udělal, ale já si to nepamatuju. Dobře, asi mám úžasný mozek na hledání těch nejméně obvyklých řešení, které napadají obyčejné pyrotechniky. Dobře, půjdeme tady tím černým tunelem dole. Dobře, tak ne. Počkej, ale on měl v tom afru dynamit, že jo? Já si to vážně nepamatuju. Já nevím, co dělám. Jsem pyrotechnik! O zombie, dobře, vezmeme náhrobek. Ne, tak vezmeme kříž. Vem Ježíš. Co to je? Vidíte? Nepamatuju si to. To jsem nikdy neviděl. A tam ty taky ne. Dobře, jsme v budově? Co budeme dělat v budově? O!
vezmeme. Ne, to nevezmeme, to by vzal každý. No dobře, vezmeme to a každý by to dal sestřičce, tak to taky dáme sestřičce. Pomůže nám to? Ještě i flákni. Ještě. Ne. Sakra, tak ženský se prej nemlátěj, to svět nezachrání, nevadí. To nevadí, že ano. Dobře. Každý by kopnul do míče a proto to určitě nemám udělat. Jenomže možná právě to si mysleli tvůrci, takže kopnu do míče. A dozadu, hoď to na něj. Vidíte, moje logika, já budu jednou pyrotechnik, jakože vážně. Sakra, každý by čekal, že to každý udělá, tak proto to tam je, že jo, a to protože to nikdo neudělá. A je to. Dobře, vezmeme dynamit? Ne. Šát na dynamit je špatný. Zlej citron, dobře. Dobrý, skáčeme někde nahoře s Luigim nebo s Mariem nebo s jejich princeznou, já nevím. A vezmeme okno. Oho, a tam něco je. Teď jsme tak trochu vybouchli. Cože? Nemám uši, pravdě, neslyším tě. Dobře, teď jsme někde vzadu. Nebo doufám, že to jsem já, nepoznám svůj... O, jsme tady dva. Dobře, naše oblečení nějakou si barevnou kombinaci tvořilo černou, nebo jsme byli ve stínu. O, Sesamová ulice. Už ne, ale byla tam. Ne, to už mi nikdo neuvěří. Dobře, co tady? No, MacPixel, to už vím. To mi o tom bude i zdát. Dobře, jednoduché řešení. Vezmeme granát a dáme ho na páčku. Jakože tohle si pamatuju, sice ten level, jakože už jsem ho někdy viděl, ale já ty řešení vážně plodím sám. Co bych prostě, já dělám to, jak bych se zachoval normálně, kdybych potkal granát na dřevěném mostě. Dobře, co bych udělal teď? Kopnul bych do toho sudu. To si... Kurva, ježiši, sakra, proč jsem tak dobrý pyrotechnik? Ne. Ale vážně, já to nehrál, já vám to nemám ale jak dokázat, no, protože to Steam automaticky vynuloval, když jsem to hrál naposled, jo, a stejně bych si to mohl upravit, takže byste tomu museli věřit. Prostě mi věřte, prosím. Vem ten bobek. Prošlápni ho, úžasný, jsi borec. Ježišmarja, proč do všeho chceš kopat? Kniha džunglí. Proč ne, budeme Tarzan. Moc to s tím nesouvisí, co? Aj, vezmeme kačinku a strčíme ji do stromečku. Vyvoukli jsme. To nevadí. Žádný pyrotechnik tam nebyl, citron nemal. Žádný citron nikdy neexistoval. Dobře, jdeme do zámku. Tady je šašek. Tohle si možná pamatuju. Vezmu kalhotky. A uteču. Ne. A dám je na lano. Tak je tam šaškovi na hlavu. Mám dojem, že si to nepamatuju. Ale je to, co bych udělal, kdybych věděl, že mi hrozí výbuch. Dobře. UFO. Bez dva. To je super. Tak jo, hele, vezmu kufřík. A hodím ho na to UFO. Ne. Bum? Takhle rychle? Kufřík a peníze se nemají rády? Teď už jsem to viděl v kupě akčních filmů. Tohle není zoo. Tohle to je bůl. Bazén. O, ano. Dobře. Vezmu chlupy? Vezmu prsa? Vezmu kalhotky? Vezmu kalhotky? Vezmu rádio? To by udělal každej. A proto to bude to nejsprávnější řešení. A hodím to na plot. Ne. Hodím to do vody. Ne. Hodím to po žebříku. Zkratuju. Upeču se. Vybouchnu. Ne, počkat. Aha, tak tím jsme to asi vyřešili. Možná. Ten. Dobře, měsíc, je, co dělat na měsíci? Ježiš, já nemám skafandr, hlavně se to nesmím doslechnout, protože to ještě, že na měsíci nic neslyšíme, že ano. Že to by znamenalo, že na to přijdu a zemřu. Nevadí, skopeme tohle astronauta. Dobře. A je po měsíci, Pac-Man, proč ne, že ano. O, dostali jsme. Tak počkat. My to nemáme vyhrávat. My máme najít to, co jsem ještě nikdy nedělal, ale to vy nemůžete vědět. To je jedno, tady jde o to zachránit svět. Ježišmarja, vezmu páčko, přetočím ji. A vybouchneme. Skoří balon. Vezma citron, jsi šikulka. Dobře, dál. Kočička. Farma. To je jako bazena zoologická, to zvládnu jako prd. Dobře, vezmu střechu, ne, vezmu UFO, ne, vezmu sluně. Ne. Tak vezmu benzín. Tohle bych udělal za normálních okolností, přesně tohle. Když bych nemohl ukrást střechu a nemohl bych ukrást sluně, tak bych udělal přesně tohleto. Dobře. Jo, když je to zlatý, tak už jsem asi vyzkoušel vážně všechno. Dobře. Tak jo, co vezmeme? Vezmeme otvírák. To nebyly hrábě, milá hro, to byl otvírák. Divnej, vývrtka se tomu říká, myslím. Dobře,
Tak jo, Vyjader Rálek tady, napotkáme Homera Simpsona. Přeházíme tohleto. Tetris? Dobře. To nám určitě pomohlo, jak vidím, protože přesně takhle skončí každá jaderná elektrárna, kde jsem byl já. Dobře, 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 tak jo, teďka jsme v pekle. Pravděpodobně. Vezmeme čerta? Nakopeme čerta. On na nás vyblije kečup, doufám, že to je kečup. Asi to nebyl kečup. A je vouchneme. Úžasný. Úžasný. Tak jo, jsme v nějaký bance. Nahoře UFO. To je dva. Tak jo, vezmeme kuklu. Vezmeme tlačítka. Zvláště mi tohle tlačítko, jasný, to pomůže. Ha! Super, a pomohlo to? Pomohlo! Jak nevím, ale určitě to pomohlo. Ježišmarja. Dobře, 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 vezmu anténu. První, co by každý udělal, a hodí mi na UFO. To by taky každý udělal, ne. Narvuji krávy do pusy. Ne, ucpu to. Ček to ucpu. Televize? Teletubbies! Ale bouchnu. Ach jo. Ale dobrý, to nevadí, citron, ježišmarja, bílá, verliba, líla, urvaň, dobře. Tak jo, vezmu zub? Ne. Vezmu čepici? Ne. Yoga? Challenge? Oh, chudák velryba. No nevadí, pokračujeme, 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 ještě pár levelů dáme. Kouš, oh, to by úžasné, šup, šup, šup. Vezmu kytaru, to by udělal taky každý, a hodíme ji do toho. Hrajeme, jasný, jo, training man, halleluja, a ono to funguje. Sakra, kdo mi tohle dělal? Hele, jedeme nový kolo. Dobře, vezmu bombu. Aha, ty se žere. Dobře, nebyl to dobrý nápad, nevadí, ale určitě by to každý udělal. Dobře, jsme zase v lodi. Ano, MacPixel, to vím, neboj, už si to pamatuju moc dobře. Vezmeme kapitána a strčíme ho ven. Otevřeme okno. Kdo by to byl řek? Venku je voda! Jej! Tak nic, no. Tak jo. A rybičky tam jsou pěkný. Tak jo, jsme zase v nějaký bragě do plánu. Nebo nějakým simulátoru, co já vím, co to je. Tak jo, vezmeme i pivo. A vyhodíme ho z okna. Ne, dobře, tak vezmeme pivo a strčíme ho mimozemšťanovi. Popijeme pivo. Ne, vypijeme mu pivo a počůráme ho, jasně. Přesně to, no, on na nás zase ukáže, ježišmarja, přesně to bych udělal v normálním životě. A jsme venku, teď už je nám to všechno jedno. Ježiš, ten chlap má tyho nekonečno životu, proboha. Dobře, jsme na lodi, vezmeme kotvu. Zastavíme. A bouchneme, ale tak to už jsme minule vyřešili, že? A tak vyzkoušíme aspoň nové možnosti. Tak jo, jsme zase v kafisérii, jak jsem řekl minule. Tak a vezmeme těhotnou ženu, ne, on není těhotný. Tak vezmeme těhotného pána, ne, on není těhotný. Tak tohle těhotného pána, ne, dobře, vezmeme ty talíře. Vezmeme tohle kafe. Vezmeme kýbl, dáme on sem. A natočíme si, jasný, dáme si kafe navíc. A vypijeme to, všechno, a teď se pro nás povolí čas. Jo, jdeme pařit, taky jsme těhotný, jo. Jo, hezky, rozjeď to, jo, jo. Ne, tak takhle to prej nefunguje v pyrotechnickým týmu. Škoda, už jsem věděl, jo, co ze mě jednou bude, ono asi ne. Nevadí, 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 dobře. Takže, něco neobvyklýho, vylezeme ven. Ne, vezmeme chlapa. Vezmeme tohle, prkno. Ne, zvlášť všechny tlačítka a díky tomu zastavíme, že jo? Ne, tak takhle to nefunguje. Ach jo, dobře, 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 a zjistili jsme jim to. Dobře, slon a žirafa, to si ještě pamatuju. Tak jo, vezmeme pána, ne, to jsem chtěl i minule, vezmeme velkou žirafu. Paní žirafa, já vás pošímrám. Co mi na to? Bere vás to? Vypadá to, že... Sakra, vypadá to, že jo, zavřete všichni oči. No tak co, aspoň žirafa na poslední chvíli a to je... Dobře, kde jsme teď? Jsme na sněžném ostrově. Bezva. Takže půjdeme dovnitř. Ha, dynamit, rachytle, už je tady nový rok, ježišmarja. Takhle, tohle způsobuje globální oteplování, jenom a jenom dynamity. Ježišmarja. Doufám, že nevypadla webka, snad ne. Nevadí, už to pomalu končíme. Slintavka! A já mám zase kulavku, jdeme ven. Za UFem, ne. Tak odpojíme to. Ne, tak vezmeme tohle. Ne, tak tohle. Jo, přesně, vytáháme z toho kabely, to nám pomůže. Nebo jo? Ne, já jsem to věděl, že vytáháte všechny kabely naraz, tak to nefunguje. Jenom ten červený. Zábava, no, zatím docela jo. Hele, to není UFO, změnilo se nám to. Dobře, vezmeme balonky. A letíme pryč, čau! Luzři, vypouchněte si tam, já jsem v bezpečí.
No, to nevadí, teďka už tam potýkám s mimozemšťanama. Ne, počkat, já jsem doletěl na rokový festival už zase. Dobře, vezmeme bombu. Dobře, prej není dobrý nápad na to šahat. OK, nemám nic proti. Tohle ta hra nás naučila už teďka mnohé. A jsme zase na party. MacPixel, o! Černý UFO jsme tam viděli, dobře. Šáhnutí na afro, to jsem vždycky chtěl zkusit. Jo, a máš tam párek. Svítící, prskávkou, bezla. Super, Ježíš Maria. Ne, lidi, končím. Ještě tohle poslední s tím zombíkem, musíme nějak zkusit rozlousnout. Skočíme do hrobu, jo, to bych udělal. Ne, vytáhneme dědu. A ten má... Dědo, proč máš ten dynamit? To nejsou tvoje zuby. Ne! No, dostali jsme zlatou. Tak ještě chci jednu. No tak. MacPixel, jej. Když to švihání mi asi dost kazí klíčování, co? Omlouvám se. Dobře, vezmem stěnu. Ne. Vezmem pána, vezmeme muhul, ne. Tak vezmem kolečko. Jej, a narazí toho sestřičky. Přesně, to jsem chtěl udělat. Jo, takhle to funguje v pyrotechnickým týmu. Jej. Super, jsme na stadionu, takže vezmeme mu trencle. Ne. Tak skočíme ven, ne. Tak zničíme reklamu, ne, tak zabijem toho kluka. Jo, pošimráme ho, nebo co jsem mu to udělal, jsem ho chytil za Ježišmarja. A oh, je to zničený. A oh, zlatá, bezva, tak ještě jednu. Takže poslední, jako dívej. Fakt poslední, ale doopravdy. Tak, vezmeme mejdlo. Ohneme se pro mejdlo. Co se stane? A jak to je, se to nestalo? A dáme to na dynamit. Dobře, to se asi taky nedělá. Ah, sakra, já už myslím, že ji dostanu. Tak. Teď ji musím dostat. Dobře, MacPixel, jej, UFO. A dobře, vezmu tohle. A svezu se potom. Jo, to nám pomůže. A zase Sezamová ulice, OK? Zatmlkáme nějaký opět. Tak, vezmeme tohle. A dáme to do popelnice. Vezma. A jo, tam taky strčíme. A teď to bouchlo a zachránili jsme svět. Nebo ne? Jsem zlatou? Ne. Takhle to nefunguje. A jsme zase na mostě. Co bych udělal, kdybych tam ve skutečnosti byl? Asi já nevím. Asi bych vzal dědu, vzal bych muhul. Ne, tak bych vzal bych páčku jen tak. A vypálí to dědu. Dědu jsme zachránili, aspoň někoho. A viděli jste, jak krásně raketácký odlít? Jo, a zlatá. Wow, super. Tak jo, co uděláme tady? Počkat, já jsem říkal, že skončíme další zlatý. Vezmeme klíček a preštíme ho klíčkem. Jo, hezky, budeme se řezat hlava ne hlava, bezva. A jsem pečenej. S anténou na hlavě. Super. Ježiši, proboha. Ježiši, případně... Děkuju vám, že jste zkoukli tato video, doufám, že se vám líbilo, v případě, pokud se vám tak úplně nelíbilo, akceptuju to, protože tohle je hrozná blbost, ale prosím vás, chápejte, že dneska asi nevyjde žádný jiný normální video, nebo tak možná večer, ale nezaručím vám to, protože trošku nestíhám a chci vám přetočit i na dobu for fans a tak. Takže nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho sdílet, nezapomeňte ho nějak dobře okomentovat a hlavně mi dolů napište, jakou hru byste třeba chtěli vidět příště, a buď mám, anebo seženu, anebo... Já nevím, něco, nebo si ji vymyslím, hlavně nepište, člověče, nezlob se. Tak jo, takže díky moc, dobrou noc a čau.